Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře iCetos. Moje jméno je Honza Březina. Díky moc, že jste si na nás našli chvilku. Dnes se budeme bavit o aplikaci Mail na Macu. Minulý týden jsme si ukazovali nějaké drobné tipy, triky, co všechno se dá přizpůsobit v Safari, aby práce byla pohodlnější. A protože aplikace Mail je můj nejoblíbenější mailový klient, tak si dneska ukážeme zase pár šikovných tipů a triků, jak si zjednodušit, zpříjemnit anebo zlepšit práci právě v aplikaci Mail. Existuje řada alternativních aplikací pro práci s e-maily. A je to tak, a mohou vám vyhovovat víc, může to být třeba Outlook právě kvůli napojení na svět Microsoftu 365 a všech ostatních aplikací. Může to být Thunderbird, může to být spousta jiných aplikací, které vám vyhovují. Já na té systémové aplikaci Mail mám rád jednoduchost, protože si myslím, že e-maily potřebují jednoduchost a čím sofistikovanější a komplikovanější systém si v e-mailech uděláte, tím víc si do budoucna potenciálně komplikujete život. Takže já pomocí aplikace Mail vybírám velké množství e-mailových schránek, ale snažím se s nimi pracovat co nejjednodušeji. Druhou obrovskou výhodou aplikace Mail je to, že je to systémová aplikace, takže je integrovaná se všemi ostatními aplikacemi, takže na jedno kliknutí z e-mailu uděláte záznam do kalendáře nebo vytvoříte připomínku nebo si zobrazíte trasu na mapách a podobně. Což jsou všechno příjemné záležitosti. Na druhou stranu ten systémový mail má i svoje nevýhody. Samozřejmě každé řešení má svoje nevýhody. Asi nejčastěji slýchávám od klientů nářky nad tím, že pokud do těla e-mailu vložíte několik fotografií, typicky drag and drop myší, tak příjemce je někdy nevidí jako přílohy, vidí je jako obrázky uvnitř e-mailu. Ano, je to tak, Apple výhradně používá HTML formátování e-mailů a na některých klientech na druhé straně se to takhle může chovat a vy tomu vlastně neumíte zabránit. Ano, samozřejmě můžete udělat to, že označíte těch několik obrázků, zazipujete je, což umí přímo Finder, a když přiložíte zazipovaný soubor, tak bude vždycky vidět jako příloha, ale není to příliš komfortní. Takže ano, můžou být i takovéhle drobné důvody, proč mail nepoužívat. Mně vyhovuje, pojďme si ukázat, v čem všem vám můžeme trošičku zjednodušit život. Takže si otevřeme aplikaci Mail. První, co tady vidíte, je, že je tady celá řada e-mailových poštovních schránek. Což znamená, můžete z jedné aplikace vybírat e-maily z různých poštovních schránek. Já tady mám jak svoje osobní e-maily, tak nějaké firemní e-maily a všechno se mi to potkává v jedné aplikaci. Tohle Apple má velice elegantně udělané tak, že půjdete do předvoleb systému, tady si vyberete internetové účty a tady vlastně přidáváte jednotlivé typy účtů a Apple za vás nastavuje jednotlivé aplikace. Takže jakmile si přidáte účet třeba na Seznamu nebo na Google nebo podobně, tak se vám to propojí nejen do e-mailu, ale propojí se to i třeba do kontaktů, do kalendářů, do připomínek, do poznámek, podle toho, co ten daný účet umí. Takže jedna z velkých výhod je, že my můžeme pracovat s e-maily z různých e-mailových schránek na jednom místě. Takže nepotřebuju 10 aplikací, abych vybíral 10 e-mailů, může to být jedno místo. A co je velice hezké, vy můžete myší drag and drop přesouvat e-maily mezi jednotlivými schránkami, což znamená, když vám někdo napíše na jinou schránku, než kde chcete mít ten e-mail uložený, tak já jsem teď ve schránce Seznamu a jenom tady takhle vezmu myší ten e-mail, přetáhnu ho na iCloud a vidíte, že se přesunul ze Seznamu a přesunul se na iCloud. Takže tímhletím způsobem můžete udržovat konzistentní pořádek mezi různými e-mailovými schránkami. Já to mám udělané tak, že mám na Gmailu vytvořenou jednu složku, která se jmenuje archiv a do ní dávám všechny vyřízené e-maily
ať už přišli do kterékoliv schránky, takže vidíte, že většinu schránek mám prázdnou a všechno to končí v tom archivu, aby se mi v tom pak dobře hledalo, bez ohledu na to, přes kterou z e-mailových adres, které používám, mi dotyčný člověk volal. A obrovská výhoda aplikace Mail je, že se dá velmi dobře personalizovat. Takže třeba tady ten levý sloupec si můžete drag and drop myší přeorganizovat přesně tak, jak potřebujete. Takže pokud bych chtěl mít seznam výš, tak si ho takhle posunu a položím si ho tady. A můžete přesouvat celé ty sekce, takže můžu tady vzít sekci osobní a přesunout ji níž. Můžu každou ze sekcí otvírat a zavírat, takže pokud zatím nepoužíváte dynamické schránky, tak si je tady šipičkou můžete zavřít, posléze si ji zase otevřete a můžete s nimi pracovat. Takže celý ten panel se dá personalizovat přesně tak, jak potřebujete. Když ho chytnete tady za tu pravou část, tak můžete měnit šířku těch jednotlivých panelů. Stejně tak se dá přizpůsobit i panel nástrojů, který je tady vpravo nahoře. A Apple ho má udělaný velmi minimalistický, což za mě vůbec není špatně. Ale pokud by vám tam nějaká funkce chyběla, stačí na něj ťuknout pravým tlačítkem, řekneme upravit panel nástrojů a teď se vám tady objeví všechny dostupné ikonky, které tady můžete mít. A pokud bych se rozhodl, že tady chci mít, nevím, ikonku přesměrovat, tak ji takhle chytím a jenom si ji přinesu do toho panelu a vyberu si, kde ji zrovna chci mít. Já ji tam teď nepotřebuju, takže ji vrátím. Takže tímhletím způsobem si ten panel můžete přizpůsobit. A pokud jako já máte MacBook Pro s touchbarem, tak si můžete přizpůsobit i nastavení touchbaru, což je velice hezké. Takže stačí vzít zobrazení, říct přizpůsobit touchbar, a tady vidíte zase uspořádání touchbaru a můžete přidávat, odebírat ikonky tak, jak potřebujete. A za mě touchbar je sice nahraditelný, ale příjemný pomocník, který vám může pomoci s tou aplikací pracovat o něco rychleji. Stejně tak, jako ve všech ostatních aplikacích v Apple, můžete používat klávesové zkratky. Apple Mail je protkán klávesovými zkratkami. Jedna z nejoblíbenějších zkratek je Command Z, krok zpátky, kterým můžu vrátit poslední operaci, kterou jsem udělal. Když potřebuji psát nový e-mail, tak udělám jenom Command N a píšu nový e-mail. Pokud ho chci odeslat, Command Shift D jako delivery. Trošku netradiční, ale velmi užívaná klávesová zkratka. No a tak, jak jsme si říkali, nejlepší způsob, jak se učit klávesové zkratky, je procházet si meníčko, kde vždycky u té jednotlivé funkce vidíte i klávesovou zkratku, která tady je. Takže vidíte například klávesové zkratky pro skryté kopie a pro odpovědi, které se občas hodí. Pro práci se zprávami tady vidíte odeslání, odpovědi a tak dále a tak dále. Takže klávesové zkratky jsou věc, která může velice zrychlit práci s e-mailem. Pokud se bavíme o zrychlování práce s e-mailem, tak jsme tady narazili na dynamické schránky, což je to samé jako dynamické složky ve Finderu nebo jako jsou dynamická alba ve fotkách a podobně. O co jde? Představte si situaci, že pravidelně hledáte nějaký typ e-mailů. A pokud chcete hledat jednou, tak stačí tady vpravo nahoře kliknout do hledat, napsat, co hledáte, včetně toho, že můžete napsat třeba od dvojtečka a e-mailová adresa, od koho má být e-mail a tak dále a tak dále. Ale pokud pravidelně vyhledávám nějaké e-maily, tak si tady můžu vytvořit dynamickou složku, což je takový asistent nebo asistentka, který za vás hledá e-maily podle předem stanovených pravidel. Takže já si tady přijedu k dynamickým složkám nebo schránkám, abych byl přesný, kliknu na plus a pojmenuju si tu dynamickou schránku moštárny
a můžu zadávat pravidla, podle kterých hledám dané e-maily. Takže tady v tom případě říkám, že hledám e-maily, které jsou od odesílatele, který obsahuje moštarna@ipure.cz. Můžu hledat všude, včetně odeslaných a včetně smazaných. A pokud by mi jedno pravidlo nestačilo, tak tady přes plus můžu přidat další pravidlo a vidíte, že se můžu ptát prakticky na jakékoliv vlastnosti, takže můžu třeba hledat e-maily s přílohou, e-maily z konkrétního časového období a podobně. To já teď nepotřebuju, takže odeberu a řeknu OK. A teď tady vidíte, že mi automaticky vyhledává všechny moštárny, které jsme odeslali, a už příště nemusím vypisovat ten dotaz, najdu je vždy tady pod tou dynamickou schránkou. Velice příjemná záležitost, která umí velice zrychlit život, pokud pravidelně hledáte e-maily od někoho nebo s nějakými konkrétními klíčovými slovy nebo s nějakými vlastnostmi. Pokud se budeme bavit o e-mailech, někdy se stává, že si nejste úplně jistí tím, kdo je odesílatelem e-mailů, jestli ten e-mail není podvržený nebo něco podobného. Může se to stát, bohužel žijeme ve světě, kde odeslat e-mail jménem někoho jiného je strašně jednoduché. A co vy můžete udělat, abyste trošičku získali přehled o tom, od koho a kudy ten e-mail šel, je to, že si vezmete ten konkrétní e-mail, půjdete do zobrazení, vyberete si zpráva a necháte si zobrazit buď kompletní hlavičku, takže tady vidíte všechny e-mailové servery, které se podílely na odeslání a přenosu té zprávy, a nebo je tady druhá možnost, nechat si zobrazit zdrojový text. A tady vidíte nejen odesilatele a servery a podobně, ale potom tady vidíte i tělo té samotné zprávy, například včetně adresa, které proklikáváte. Takže než kliknete na nějakou adresu v e-mailu, můžete si zkontrolovat, kam ta adresa vede a co přesně vás čeká, až na ten daný odkaz kliknete. Když už jsme u těchto drobností, za mě se vždycky u každého programu stojí za to podívat do předvoleb a projít si před volbami a zkontrolovat si, jak je ten program nastavený. Takže když si tady nahoře klikneme na mail a klikneme na předvolby, tak tady najdete celou řadu předvoleb. Za mě docela důležité věci v obecných můžete říct, jakým způsobem se chová ta aplikace, jestli je hlavní aplikací, která se používá, kam se ukládají třeba stahované soubory a podobně. Věc, která je velmi užitečná. Je tady přesnější nastavení účtů, což znamená, přes předvolby systému přidáte účet, to je velice jednoduchý proces. A pokud potřebujete změnit nějaké konkrétní nastavení, protože každý mailový server se dneska může chovat trošičku jinak, tak tady ho můžete donastavit. Velmi užitečné. Nastavení nevyžádané pošty. Ta aplikace sama v sobě má nějaký filtr nevyžádané pošty, který vlastně doplňuje antispamový filtr, který pravděpodobně máte na mailovém serveru, takže něco odfiltruje mailový server, zbytek může odfiltrovat aplikace mail. Písma a barvy jsou poměrně jednoduchá, to je jenom vizuální záležitost. Zobrazení mi říká, jak například vypadá náhled e-mailu, to je důležitá věc. Mně stačí první dva řádky, pro někoho je praktičtější, když je těch řádků víc, pokud jenom vizuálně procházíte e-maily. Potom je tady možnost do nastavení toho, jakým způsobem se vlastně formátují a odesílají e-maily, a velmi specifická záležitost jsou podpisy. Aplikace Mail umožňuje mít pro každou schránku různé podpisy,
Těch podpisů můžete mít pro každou schránku několik a můžete si z nich vybírat podle toho, co potřebujete. A ty podpisy mohou být formátované, což nám mohou obsahovat HTML kód, mohou obsahovat odkazy, mohou obsahovat obrázky a podobně. A bohužel tady přímo v tom programu se ten podpis velice špatně formátuje. Takže nejjednodušší cesta je připravit si ten podpis někde mimo, buď v nějakém HTML editoru, nebo v nějakém webovém prohlížeči, nebo třeba v Pages, to je jedno, označit, skopírovat do schránky a potom tady do toho okna vložit. A ono se přenese nejen ten text, ale přenese se i veškeré formátování. Takže musí se chodit takhle trošičku okolo, ale je tady možnost ten podpis naformátovat, jak chcete. A poslední věc, na kterou bych vás rád upozornil, jsou pravidla, což je zase nástroj, který mi umožňuje automatizovat vyřizování a příjem pošty. Takže si tady můžete vytvořit pravidla, která nějakým způsobem pracují s vašimi e-maily. Řeknu přidat nové pravidlo a funguje to podobně jako ty dynamické schránky. Takže popíšu to, řeknu, jaký e-mail se hledá, což znamená vydefinuji pravidla. Řeknu třeba všechny e-maily od Alzy a potom říkám, co se s nimi má provést za akci, hodit do koše nebo hodit do konkrétní složky. Takže si můžete vytvořit pravidla, která třeba budou brát e-maily od různých členů vašeho pracovního týmu a automaticky podle odesilatele je zaškatulkovávat do jednotlivých složek. Nebo e-maily od určitých klientů můžete rovnou označovat jako důležité nebo prioritní. To samé můžete dělat třeba pro členy rodiny. Je to jednoduchý a velice efektivní nástroj, který vám může pomoci. Přátelé, to byly základní možnosti, které jsem si pro vás dneska připravil. Pokud byste se chtěli zeptat na cokoliv dalšího, co se týká Safari nebo co se týká aplikace Mail, za týden se těším naživo v pondělí od 19 hodin u dalšího webináře, který bude tentokrát zaměřen na otázky a odpovědi, což znamená, vy se budete ptát, já budu odpovídat. Díky moc za pozornost, díky Setosu za to, že tyhle ty webináře existují. Příště zase naschledanou. Ahoj.